Nadehradem, podehradem, kradu, kradeš, krade, kradem. A to je ta republika od tatíčka Masaryka, že teda taky zpívám. Že se nedá lidi korupce vymyslet české politiky. Ne, já vám něco řeknu, korupce existuje všude. Rozdíl mezi Českou republikou a sousedními státy, že se tady nikdo za to nestydí. Tak já jsem ho přišla podpořit, protože je mi nejsympatičtější z všech těch kandidátů a potvrdilo se to dneska, když jsme spolu jakože mluvili. Líbí se mi jeho názor na počet vysokých škol v České republice, že je příliš vysoký a bylo by potřeba je vlastně snížit jejich počet a vlastně zvýšit jejich vybavenost. Kutná Hora, to je taková láska moje. Mně už se to poprvé strašně líbilo, když jsem tady byl v roce 1947 s otcem. Tak mě poprvé ukazoval Kutnou Horu, Vlašský dvůr, prošli se s městem, klášterem, taky do chrámu Sedlské a se podívali. A od té doby jsem vždycky považoval Kutnou Horu za jednu z nejkrásnějších měst. Podařilo se mi dokonce tady jednou už před 30 lety se podívat, zase mě to učarovalo a teď jsem byl častěji tady, protože já mám taky někdy takovou práci, jsem tady měl, ale je to neskutečně krásné město s památkami, které jsou pozoruhodné. Já jsem hrozně rád, že ta bývalá jezuitská kolej teď ožila. Já jsem měl takový strach, že když to vyklidila armáda, že se o to nikdo nebude starat a že to spadne, jako spousta bývalých vojenských objektů. A teď je to opravdu potěšení se na to dívat. Galerie je, žije to. Prostě je to čisté potěšení to navštívit dnes.